Dobrý den a doufám, že také krásné dobré ráno. Z prvních dvou velkých cen si Red Bull odvezl maximální počet bodů s výjimkou toho jednoho jediného za nejrychlejší kolo z první velké ceny v Bahrajnu. O to druhé se svedla poměrně velká tahanice mezi Verstappenem a Sergiem Perezem. Rozebereme, proč se také svedla tahanice o sté stupně vítězů pro Fernanda Alonso a nakonec to nejdůležitější. Budeme závodit v Melbourne kolem jezera Albert Park, neboli nás čeká dnes velká cena Austrálie. It's the Australian Grand Prix here in the beautiful city of Melbourne. Melbourne is a very cool place, passionate fans and really cool vibes. The biggest sporting event in Australian history. And it's lights out and away we go. As a driver, you want to do good in your home race. My favorite memory from Australia is my first Formula One race. That was sensational. Nice 360. It would actually be my first race out of karting in Australia. And that is a very big accident. There's three of them trying to go into turn three now. Terrific scrap. It's going to be pretty wild. Na konci dlouhých létů, když vystupují pasažéři unavení, tak mají oči podlité krví, proto se těmto letům říká Red Eye Flight. A nám končí takový pomyslný Red Eye Weekend. V závodě nebo před závodem, který je sám o sobě unikátní, a proto jsem si musel pozvat ty nejpovolanější do dnešního studia, kterými jsou Josef Král, Richard Gonda a Števo Ajzele. Dobré ránko. Dobré ráno. Ještě jedno pěkné ráno. Pojďme do toho rovnýma nohama, jak jsem říkal. Jak moc pro tebe je vlastně unikátní Melbourne a velká cena Austrálie? Třetí závod letošní sezony. No to nabylo ještě na té unikátnosti právě tím, že je to najednou třetí závod sezóny, protože člověk byl jako i zvyklý, že po té zimě, že jo, fresh, skočí do toho, do té závodní sezóny Formule 1 s tím, že vstává teda přes tu noc, tak tím bičem dostane jako hnedka na začátku a pak je to v pohodě, takže se to nějak tak změnilo tím, že už s tím člověk úplně tak moc nepočítá, že najednou ta Austrálie přijde na základě nějaký ty historie. No ale samotný závod má obrovský kouzlo, prostě tou lokalitou, tím, kde se závodí přesně okolo jezera, ve městě a není to takový to město, kde jsme zvyklí na ty budovy a na to prostředí a lámo jako Singapur, Baku, ale je to právě v té přírodě, v tom, co prostě charakterizuje nějakým způsobem tu Austrálii a mně se to strašně líbí a mně bylo tam spousta pěkných závodů. Sice se trošku mým předjíždí, ale trať doznala dost určitých změn, takže budeme věřit tomu, že i ten závod bude o to lepší. Uvidíme, bude to přesně tak druhá sezóna na novém okruhu. Richard Gonda, vítej, prosím tě. My, co tě sledujeme na Instagramu, tak víme, že jsi hodně zaneprázdněný člověk, ale pravdou je, že tady jsme se viděli naposled v novembri, v listopadu loňského roku. Jak se máš, jak se těšíš na australské Melbourne? Ďakujem za privítanie, dobré ráno ešte raz všetkým. Sú to také, že red eye flight, ako si povedali, mám tiež červené oči asi ešte, lebo nie som úplný ránostaj. No, ďakujem pekne, mali sme veľmi busy program v podstate tým, že máme zimný program s týmom Schenker Motorsport takisto dosť naplnený, tak sa ten kolobeh úplne zastavuje, takže už máme nejaké závody tento rok, preteky za sebou. Takže fajno, Austrália pre mňa po dlhšej dobe, ako si povedal, prvé, takže pre mňa to zostáva prvé podujatie sezóny a pre mňa vždycky veľmi unikátny okruh, mestský, charakteristicky veľmi, jazdecky veľmi zaujímavý, opäť veľa hrbolov, niektoré múry veľmi blízko pri sebe, to rýchle esičko, ktoré nám tam pribudlo, takže za mňa jedna z najobľúbenejších veľkých cien. Števo, vítej, takhle po ránu, vím, že to je utahané, ale alespoň... Protože po oběd, já jsem se těšil. Přesně, ten adrenalin při těšení se na velkou cenu Austrálie, jak velké je tvoje těšení, samozřejmě? Samozřejmě, treba zostať pri zemi, tak jako Pepa naznačil z hodou okolností Melbourne, Albert Park, čo se týká samotnej velkej ceny, očekává se jeden pit stop. Papírovo to nepatrí k najatraktívnejším podujatiam, aj keď je to asi najkrajšie prostredie, aké poznáme. A určite by som ho chcel zažiť. Ale Melbourne má podľa mňa každý taký druhý rok, že priniesie nejakú šialenosť, takú tú nepredvídateľnosť, takú tú, že, ja neviem, technické problémy bývajú. Verstappen minulý rok to odstavil tesne pred koncom.
nečakaný výjazd safety caru by bol doslova vítaný, by som povedal, teda okrem Checa Pereza. A myslím si, že aj z toho diváckého hľadiska, ale tá Austrália má neskutočné čaro, a zvlášť pre nás, Európanov, istým spôsobom, takže poďme si to vychutnať. Pojďme, a říká se, že když ve Formule 1 dominuje jeden tým, a my pořád ještě nevíme, jestli tomu tak je, tak vždycky uvítáme sem tam nějakou kontroverzi mezi jezdci právě tohoto jednoho týmu, a my jednu z nich rozebereme. Welcome along everyone for some high speed jousting here in Jeddah. Sergio Perez is on pole position. Max Verstappen's drive shaft failing puts him down to 15th. Monzo, incorrect starting position. And the Saudi Grand Prix is go. Fernando Alonso takes the lead of the Saudi Arabian Grand Prix. Oscar Piastri has lost a bit of bodywork. Round the outside goes Lance Stroll. Okay, Fernando's got a 5-second penalty. Copy. Here comes Perez down the inside to take the lead of the Grand Prix, but he locks up. Red Bull is the car with the pace. Verstappen just breezes past like someone's put rocket fuel into that car. Lance, stop the car, stop on track. Full safety car deployed. Well, we could be very busy in the pit lane. Fernando Alonso finds himself with a 5-second penalty. Sergio Perez will lead us away. Verstappen is making overtaking look very simple today. Yuki Tsunoda staying ahead. Oh, that's a pass and a half for Kevin Magnussen to take the final point. Max Verstappen has set a scorching pace. Oh, that's a pass and a half. We are not concerned about that at the moment. Yeah, but I am. He sees the checkered flag in his victory at the Saudi Arabian Grand Prix for Sergio Perez tonight. Fantastic checker. Wicked. Nice job, guys. And Fernando Alonso takes a century of podiums in Formula One. Fantastic Checo. Nevím, jestli pro vás byla zajímavější bitva o to, kdo vyhraje, anebo přetahovaná o nejrychlejší kolo v závodě byla extra důležitá, protože rozhodovala o tom, kdo bude na prvním místě průběžného pořadí mistrovství světa. Z toho, co jsme viděli, to vypadalo, že Sergio Perez dostal instrukce, hele, už to dojedeme, zatímco Max Verstappen buď komunikoval, nebo nekomunikoval, v posledním kole si pro to nejrychlejší kolo dojel. Samozřejmě řada fanoušků rozlobená, že Red Bull zase se Sergiem Perezem vyběhl. Bylo to tak podle tebe, nebo ne? No, já si myslím, že je to takový někde na polovině cesty, protože člověk v první řadě musí posuzovat takovou tu dravost a to, co nastalo konkrétně v té polovině vlastně Verstappenový garáže, kdy prostě všichni měli očekávat a všichni musí hlavně očekávat u Maxe to, že on si půjde za tím maximálním výsledkem a musím říct, že z mé strany spíš bylo překvapující a pravděpodobně za to mohly nějaký ty pseudotechnické problémy, které vlastně Max reportoval, že neskoušel útočit na to první místo jako takový, že nakonec tým to dokázal opravdu udržet v té týmové režii, že skončili 1-2 a nebyl tam žádný souboj. Samozřejmě musíme přihlédnout k tomu, že Checo byl relativně rychlý, ale potom to poslední kolo, respektive ten boj o to nejrychlejší kolo mi přišel velmi přirozený, protože mám pocit, že kdyby si o to samé řekl Checo Perez, tak by to možná fungovalo, ale je tam cítit taková ta větší pokora, taková ta snaha jakoby zavděčit se tomu týmu, aby vlastně ho ten tým měl rád, že Checo poslouchá, že to není ten rebel, ale pak přesně bývá to tak, že ty mladší, ty dravější si nakonec vydupou to svoje, vybojujou, no a byl z toho ten jeden bodík, který zatím rozhodnul, kdo bude lídrem toho šampionátu. Byla to krásná bitva, ale otázkou je, jestli si Sergio Perez řekl o nejrychlejší kolo, anebo ne. Ono v samotném televizním přenosu jsme viděli, respektive slyšeli pouze úryvky radiové komunikace. Tak víte co, pojďme si předložit veškeré důkazy a ty klíčové pasáže radiové komunikace, jak ze strany Sergio Pereze, tak Maxe Verstappena. Okay, so we're looking to target 33-0, Max. 33-0. Max, confirm 33-0. And target 33-0. 33-0. Max, happy to target 33-0, please. Okay, Max, that'll be five laps remaining coming up. Gap is 5+. What's the fastest lap? We are not concerned about that at the moment, Max. Yeah, but I am. Okay, so 32-1. 32-1.
Okay, so Max is managing it now. So we're just covering Fernando, he's doing 33.1. Sorry, repeat. Okay, target lap time 33.0. Max targeting the same. Okay, target 32.6 plus 0.4. Is Max doing the same? Max's last lap 32.6. I mean, so why you tell me 33.0? His target plus 0.4 drops again. We are pushing without a reason, guys. But have to do. Your lap 32.6. Max's lap 32.6. Guys, we don't really need this. 8 laps to go. Let's go. Let's go to 33.0. So we're pushing now. You're free to push. Free to push. 6 laps to go. Max's last lap 33.0. Max's lap 33.1. 3 laps to go. What is the fastest lap at the moment? You've got the fastest lap. 32.1. Last lap. Did we get the fastest lap in the end, or? You were pipped on the last lap. Great. Tak takhle to celé proběhlo, co do Ricciardově komunikace mezi Maxem Verstappenem a Sergiem Perezem. Rozhodně rozsáhlejší radové komunikace, než to, co máme možnost slyšet v samotném přenosu. Takže za mě jediná pragmatická otázka, jak celé tohleto interpretovat. Je pro mě trošku takovou málo velkou záhadou, že toto malo být jasně stanoveno opět před velkou cenou, před samotným štartom a možno aj bolo, ale in the heat of the moment víme, ako jazdci v 300 km rýchlosti s prilbou na hlave dokážu rozmýšľať. Netreba zabúdať na ten faktor, že tam vlastne to vyznievalo, ako keby tým zradil Maxa tým, že mal technické problémy v samotnej kvalifikácii, takže takisto sa mu chceli nejakým spôsobom odvďačiť. Podľa mňa to vyznieva strašne banálne, že najrýchlejšie kolo, ten jeden bodík, ale psychologicky si to zoberte, že by sme do Austrálie išli s tým, že Sergio Perez by bol lídrom šampionátu. A to bolo úplne jasné. Podľa mňa v hlave každého jedného pilota, pokiaľ by bola šanca. A Max Verstappen si povedal, že idem po tom najrýchlejšom kole, čo nebolo úplne jednoduché na tých zjazdených tvrdých gumách. Takže riskoval podľa mňa viac, ako si mnohí z nás myslia. To, že mu to vyšlo, úplne podľa mňa nádherne napodobňuje situáciu z čias Vettela a Webera. Celý tým jazdil na Vettela a všetci sa tvárili, že ideme tak trošku vyrovnane a nakoniec boli všetci spokojní. Takže tak som to vnímal aspoň ja. A spokojene pak vypadal Sergio Perez na začátku víkendu v Austrálii a použil jedno potom hodne frekventované slovo nedorozumění. Nedorozumění mezi ním a jeho závodním inženýrem, alebo nedorozumění mezi dvěma tábory stejného týmu. Jak ty chápeš tohle nedorozumění? Já si myslím, že to jsou nádherné dozvuky prostě Brazílie a Monaka. To jsou věci, o kterých jsme se bavili, na kterých si Max Verstappen pohněval mnohých fanúšikov. Narážam teraz konkrétně na Brazíliu, ale to bylo přesně o tom vymedzování priestoru. Keby neurobil tu akciu v Brazílii, která, nezabúdajme, že možno kvůli nej Perez nakoniec nebol druhý v celkom hodnotení šampionátu, tak tým pádom by si nemohol diktovať podmienky a ďalej. Takže je to fakt, že rozsiahla taká hra, že nedá sa, len vytrhnem to tu z kontextu a na konci dňa aj Perez mohol zajazdiť to najrýchlejšie kolo. Mám tu samozřejmě profesionálního závodníka Ricciarda Gondu. Jak ty, prosím tě, čteš celou situaci? Zaujaly mě možná dva zásadní momenty. V jednu chvíli Sergio Perez dostal informaci push-push, to znamená jej naplno. Jak to chápat? A na straně druhé to dlouhé mlčení Maxe Verstappena až do doby, kdy si on sám dojel pro nejrychlejší kolo. Jak ty bys to posoudil jako jeden ze dvou jezdců stejného týmu? Tak to zase, ono, je to zaujímavé, takáto situácia, ale tých je takýchto interných súbojov v každej veľkej cene, veľké množstvo, že v podstate touto vysielačkou, komunikáciou alebo tým, do akej situácie sa dáte, tak toho sa deje veľa, nie iba v top tímoch, ale naprieč celým polom, takže
nechcem to akoby zjednodušovať, ale nechcel by som z toho ani robiť nejakého skomára somára z toho celého, lebo vo finále Red Bull to podľa mňa pokryté mal, obidvom povedali, chceme to stabilizovať, obidvaja pôjdete 33-0. A hotovo. Max Verstappen samozrejme trošku vystrčil rúšky, čo od neho asi poznáme všetci. Taký by si vystrčil rúšky. Podľa mňa celý ten jeho mindset aj do tejto sezóny je za tým, že idem nekompromisne za víťazstvom, idem za titulom a sám aj sa vyjadril, že jediný, kto mu v tom môže zabrániť, bude Sergio Perez. Takže toto si uvedomuje a presne aj do takýchto pretekov sa ako pilot nastavíte. Štartujete z posledného miesta a poviete si, idem vyhrať preteky. Aj keď je to možno nemožné veľakrát, ale môže sa zdať. Ale ten target si dáte čo najďalej a vo finále sa mu to podarilo, takže on podľa mňa v tom, ako si povedal, že heat of the moment, tak bol stále nastavený za tým, že ideme a pomaly to aj mal na dosah. Ale Red Bullu, viete si predstaviť, že ste šéf týmu, máte auto, ktoré v podstate maximalizovalo, čo sa dalo, z posledného miesta sa dostalo na druhé, idete získať double a v posledných 5 pretekoch dáte obrovské riziko na to, že sa tam niekde môžu vytlačiť a podobne. Takže podľa mňa fajn, Max Verstappen to trošku akoby celé rozhrýpal, tú tému interne. A potom vo finále, samozrejme, ako som povedal, tá komunikácia medzi Čekom a jeho inžinierom, keďže ho Max Verstappen vyzval na súboj, tak si povedal, OK, tak férovo idem si a ja nie 33-0, ale pôjdem si nejaké tempo, ktoré cítim k tým pneumatikám, aby bolo safe na tie posledných pár kôl. Takže vravím, za mňa taká akoby trošku štandardná, taká interná prestrelka. Dobře, tak dotaz z jiné perspektivy na Pepu. Představ si, že jsi šéfem Red Bullu, Christian Horner. Jak ty bys posoudil tedy takovouhle pro někoho možná až anarchii mezi svými jezdci? A nebo je to pole, ve kterém bys akceptoval, že k nějakému boji a psychologickým tlačenicím dochází? Ono asi záleží, když jste tím šéfem týmu, tak vyhodnocujete spoustu aspektů, že jo, který vlastně promlouvá. Ani ne do toho konkrétního závodu, ale spíš si myslím do té psychiky celé té sezóny jako takový. A to je podle mě důležitý zhodnotit, protože když se podíváme na předchozí závod, když Max Verstappen vedl a byl na prvním místě, tak se ukáznil a ani nechtěl zajet rychlé kolo, protože nechtěl riskovat to, že by náhodou to auto mělo nějaké poškození. Jenomže najednou přišel závod, kde se to otočilo, on nevedl tu velkou cenu a na základě toho chtěl prostě uchňapnout co nejvíc bodů. Takže logicky vystrčil ty rušky, jak říká Rišo, a snažil se prostě jít za tím maximem těch bodů. A když se na to podívám z pohledu toho šéfa, toho týmu, tak zakážete mu to? Řeknete ne, teď nesmíš, je to druhý závod sezóny, bude to jeden bod, který může být v jeden moment klíčový, nejenom vůči Čekovi Perezovi, ale v podstatě může být klíčový pro celou tu sezónu. A logicky myslím si, že je hloupost nalhávat si, že by Red Bull, jak už říkal Štěvo, že by Red Bull jel na oba piloty. Myslím si, už jenom z toho vyjádření, z takový té řeči těla Christiana Hornera je vidět to, že on prostě jednoznačně preferuje Maxe Verstappena, celý ten tým jedou na něj a byli bychom naivní, kdybychom si říkali, že najednou z ničeho nic po dvou titulech si řeknou, že no tak Maxi, když teď si dojel druhý, my asi budeme preferovat celou sezónu Čeka Pereze. Přijde mi to hloupost a bylo to podle mě logický nechat je jet, nechat opravdu zajet i ten jedno rychlý kolo. A to, že Max je dravej, to měla podle mě očekávat ta druhá půlka garáže a reagovat na to a dát Čekovi tu možnost já být v Čekově kůži, tak první, na co se zeptám, není to, jaký je nejrychlejší kolo, ale bude Max zkoušet být nejrychlejší na konci závodu? To je pro mě jakoby ten cíl. Takže je to taková na těch misek, těch vach asi pomyslná hra, taková mentální, která nakonec mnohem lépe vyplývá právě pro Maxe, který prostě je dravější a jde se za tím cílem. A je to velmi populárna téma, len vždy treba podle mě druhým dýchom dopovedať to, že takto k tomu pristupuje Red Bull a pozrite sa Ferrari. Zabinota, nie? Ako sa tvárili, že ešte pomaly tam Leclercovi, ako zvrzali niekoľko veľkých cien a o nejaké víťazstva prišli. Zoberte si Mercedes, kde to ešte stále neprepuklo medzi Hamiltonom a Russellom, ale už sme zažili veľké ceny, kde mohli rozdeliť stratégiu a mohli mať lepší výsledok, ale opäť k tomu, každý k tomu pristupuje svojsky a môžeme mať na to taký onaký názor a na konci sezóny sa rátajú len tituly. Je to určite diskuse, ktorá by mohla trvať dlouho. Líbil sa mi pojem pokyny Maxi Verstappenovi. Vypadá to, že spíš Red Bull už začíná chápat, že on žiadne pokyny poslouchať nebude. Konec konců po závode na tiskové konferenci řekl: já nejezdím na velké ceny, abych končil druhý. Já jezdím, abych vyhrával.
Chtěl jsem se také zeptat, jestli to třeba nepředznamenalo osud letošní sezony pro Sergio Pereza, ale ten jeho moment přišel určitě o něco později. Ještě ale předtím musíme rozebrat manažerské zemětřesení u McLarenu. Rozebereme manažerské zemětřesení u McLarenu, pro který jezdil také Fernando Alonso. Otázkou zůstává, jestli kdyby tam zůstal, dosáhl by na to, co se mu právě před 14 dny přihodilo, tedy získal z té stupně vítězů. Fernando Alonso je tak členem exkluzivní skupinky 6 pilotů, kteří mají alespoň 100 stupně vítězů. Avšak jsme také oslavovali na konci přenosu s tím, že když se Fernando Alonso dočkal svých oslav, dočkal se svého poháru, my jsme se s vámi rozloučili, opona padla, ale pro nás přenos pokračoval a my jsme tam viděli tenhle ten nápis, koukali jsme na to trošku s otevřenou pusou, že Fernando Alonso dostává trest 10 sekund, v podstatě pár sekund poté, co slezl ze stupňů vítězů. Za to, že trest, který absolvoval v boxech, za to, že nestál správně na startu samotného závodu, neabsolvoval správně. Pojďme se na to podívat, jak je to myšleno. Tohle je právě Alonsovo odpikávání si časového trestu a mechanik se zvedákem se dotkne auta, což by tedy měl, anebo neměl, jak to tedy je v té Formule 1, protože co se stalo, že nejprve proběhlo všechno v pořádku, v posledním kole proběhlo vyšetřování, Fernando Alonso si užil stupně vítězů, pak mimo televizní kamery se stalo tohle, celý svět obletěla zpráva, Fernando Alonso přišel o stupně vítězů a když už celá Evropa v podstatě šla spát, tak najednou Fernando Alonso má stupně vítězů zpátky. No, já bych to nazval trošku asi jako fraškou, která bohužel nevyšla úplně ideálně. Každopádně ty pravidla i po těch letech, vlastně, co jsou vytvořeny, tak mají spoustu takových těch šedých zón a míst, které nejsou úplně specifikované. A tohle je pravidlo, které vstoupilo v platnost relativně později, dá se říct, jakoby s příchodem z nového ředitele FIA se to nějakým způsobem upřesňovalo nebo konkretizovalo tím, že ve chvíli, kdy probíhá právě tahle penalizace, tak vlastně tým nesmí pracovat na tom voze. A byl takový taková ta gentleman agreement, gentlemanská dohoda, která historicky nějakým způsobem vznikla v průběhu právě těch odpikávání trestů o tom, že vlastně toho auta byste se správně neměli vůbec dotknout. A tady právě ušlo o to, že opravdu jsme viděli ten dotyk, že tam byl. Když se podíváme zpětně, že Pierre Gasly vlastně, byl to Esteban Ocon, teď jsem sám úplně zmatený z toho, vlastně, když dostával tu penalizaci, jak byl to Esteban Ocon, který vlastně u něho ten mechanik začal pracovat vyloženě na tom autě, že začali šroubovat, kdežto tady to byl pouze dotyk s tím autem. No a to je právě takový ten inkriminovaný moment, který se začal rozebírat, jelikož explicitně tam není napsáno, že vy se nesmíte dotknout toho auta, vy na něm pouze nesmíte pracovat. A teď šlo o to, že ho najít teda vlastně tu správnou odpověď na tu situaci, která tam byla, a z toho právě vznikla tato fraška, která prostě nakonec měla to rozuzlení, který je podle mě správně. Fernando Alonso se rozhodně zasloužil stupně vítězů. Nepracovali na autě, čili podle pravidel to je správně, ale ten chaos, který kolem toho byl prostě naprosto zbytečný. Ale Pepa teď nádherně předvedl to unikum pro Formuli 1, sáhnu na auto a teď celý svět vede diskuzi měsíce a měsíce, jestli to je teda práce na autě, anebo to není práce na autě. Potýkáte se s něčím podobným také v jiných závodních sériích a samozřejmě tvůj komentář k celému tomu zmatku. Asi Pepa potvrdí, že Formula 1 je v tomto naozaj tak extrémne unikátna, všetko je tlačené na takú hranicu pravidiel, častokrát úplne neracionálne, mimo nejakého fair play a čokoľvek, ale vo finále sú to body a milióny na konci dňa, ktoré sa rátajú, takže každý botuje. Ja myslím si, že takéto udanie, lebo fraška, ako si povedal, to teraz spätne celé vyzerá. My si povieme, prečo to akože nebolo hneď nejakým spôsobom oznámené, že ten trest alebo to odpíkanie trestu neprebehlo v poriadku a čakali sme na to až po pretekoch, keď na to mali tak veľa času. A myslím si, že tam si niekto šikovne zase počkal na takéto nabonzovanie v posledných kolách alebo až možno po pretekoch niekedy v Parc Fermé, kedy prišiel s dôkazmi, že toto ste si ale komisári nevšimli a nemalo by to tak byť. Takže začala taká tá právnická nejaká prestrelka a to je proste Formula 1. Na tvá
možná peprná přirovnání a komentování téhleté situace. Já už to vidím, jak to... Jednak tvůj komentář samozřejmě, ale hlavně diváci by chtěli pochopitelně pochopit, proč to trvalo takhle dlouho, proč se to takhle dělo. Co já vím? Já nevím, pro mě to je úplný nonsens, aby se trestalo. Někdo se previní v 18. kole a po 30 se jde trestat a potom po 3 hodinách večer člověk v klude nemůže jít ani spať. Zase se člověk... Ja hovorím, že počkám ráno. Počkám ráno, ako definitívne to bude a takto by to rozhodne byť nemalo. Presne ako chalani aj povedali, je to slovičkárenie a tie právne teraz jeden názor, druhý názor a utopíme sa v tých názoroch. História, poďme ďalej, dôležité je, že mechanici nesmú skákať na pletivo, OK? Pri oslavách. To je najdôležitejšie, čo sme sa... To je tá kouřová clona, že jo, teďka? Klasika, politici tým žijú 24-7, takže banalitami teraz sa snažíme prekryť tie zásadné veci, ktoré treba riešiť. Uj, je to dosť peprné, jo? Jo, zatím dobrý. Dobre, a poďme teraz konštruktívne. Rozmýšľal som nad tým, že ako by sa to dalo posunúť na nový level, celé toto odpikávanie trestov, dotyky, nedotyky, práca, nepráca, že ja navrhujem urobiť formulové trestné lavice. Že ako vystoupíš, sedneš si na lavičku to a úplne, počkáš. Tak si na nuka. Ale máš normálne, ako však chodia monoposty na preváženie, tak bude tam chlievik, na začiatku pit lane, tam bude ujco, bude rozhodnúť kartička, nebude so stopkami a nikto sa nemôže to, musí tam prísť do toho chlieviku, odpíka si 5-10 sekúnd a môžeš ísť ďalej. Toľko môj návrh, dúfam, že ma počúvajú aj v Austrálii, zdravíme a to je tak všetko. Samozřejmě pevně věříme, že se z toho Mezinárodní automobilová federace poučí, protože zmatky do toho všeho vneslo vzdálené podpůrné středisko v Ženevě, které zavedl současný prezident Mezinárodní automobilové federace s jedním jediným cílem, aby podpořil, aby to všechno zjednodušil, aby to udělal jasnější. A stal se pravý opak. Co je důležité, že se z toho Fernando Alonso nenechal rozhodit, nebo tímhle nekouká se zpátky, kouká se pouze dopředu. Je to samozřejmě dobrý pocit. Je příjemné dosáhnout takového čísla. Ale samozřejmě, když jste na mistrovství, tak se na to nesoustředíte. Prostě myslíte na další víkend, jako jsme to udělali po Jidě. A teď jsme tady v Melbourne a doufáme, že budeme mít opět silný víkend. Auto bylo rychle v Bahrajnu, bylo rychle v Saudské Arábii. Viděl jsi toho dost, abys věděl, že letos budete rychlí všude? Zatím ne. Myslím, že musíme počkat a uvidíme. Také si myslím, že velmi brzy od Baku nebo Imoli uvidíme, že tým vymění několik dílů na autě a možná si tím změní i to, jak konkurenceschopní se budeme cítit. Takže počkejme a uvidíme. V tuto chvíli jsme s výkonem vozu nadmíru spokojeni. Bylo lepší, než jsme očekávali, zejména v Jidě. Myslím, že to bylo příjemné překvapení. Takže jsme sem přijeli s velkým očekáváním, ale jak jsem řekl, v následujících několika závodech se auto v několika oblastech a v několika vývojových krocích hodně změní. Takže uvidíme, jestli se nám podaří udržet současné tempo. Jsou to nesporně dobré dny pro fanoušky týmu Aston Martin a Fernanda Alonza. Horší je to ale pro fanoušky McLarenu, kteří už v podstatě několikátou sezónu jsou trápeni a trýzněni formou právě týmu, který získal poslední titul mistra světa v mezikonstruktory. Zní to hrozivě. V roce 1998 velká neúspěšná štace s McLarenem, která pak přinesla naději v podobě nástupu nového ředitele Zaka Browna. A v roce 2019 z Toro Rosso přišel hodně uznávaný technický ředitel James Key. Ten se ale poroučel, odešel Andrea Seidel, ke kterému mnozí vzhlíželi s nemalou nadějí. Ale nakonec v pomyslný předvečer velké ceny Austrálie došlo k manažerskému zemětřesení. Vy se ještě můžete podívat právě na statistiku McLarenu. Počínaje rokem 1998, přijde ještě druhá tabulka, ve které je zřejmé, že v posledních několika letech to s McLarenem místo toho, aby to šlo nahoru, tak to s ním jde dolů. Možná právě tohle stojí za rozhodnutím udělat manažerské změny, ale jaké to jsou manažerské změny? Také za malou chvíli uvidíte, že když odešel technický ředitel James Key, tak McLaren nevyhledal jednoho nového, jmenoval hned 3 pro své různé oblasti, přičemž novým šéfem je Andrea Stella. Tak,
Pepo, prosím tě, dvě otázky, které naše diváky zajímají nejvíce. Jak hodnotit tuhle změnu z hlediska snah o to dostat tým zase nahoru a kdy čekat výsledky těchto změn? To je možná ještě to důležitější. Tak já mám rád strašně moc ty naše takový pozitivní studie a starty do nových dnů, že jo, no. Musím říct, že tady bohužel, ale toho pozitivního úplně moc se nedá najít, protože mi přijde, že když už jsme viděli to světlo na konci tunelu a přesně jak si vzpomínal Andrease Seidla, tak mně se to strašně líbilo celkově, ta koncepce, postavili takovou tu pětiletku, přemýšleli do budoucna a chtěli dodržovat plány, jenomže najednou s příchodem nových automobilek, konkrétně tedy Audi, tak Andrease Seidl jim utekl a najednou prostě ve chvíli, kdy tam je nový ředitel, tak samozřejmě logicky ta stabilita toho týmu se nabourá, celkově ta filozofie, kterou on tam razil. I když udělal spoustu dobrých rozhodnutí, tak samozřejmě už to jsou ty věci, kde vy musíte dotahovat ten projekt jako takové. Já jsou tam nahoru dolů, určitě lítá se nahoru dolů, protože to jsou ty vývojové roky, které nějakým způsobem se to musí obětovat. Takže dejme tomu 2-3 roky prostě asi byly v plánu, že nebudou ideální, ale pak z toho měli nějakým způsobem už sklízet ty úspěchy z toho, jak to nastavili. A problém je, že ve chvíli, kdy Andrease Seidl odešel, tak přesně najednou mění se celá struktura. Vyhodili ze dne na den v podstatě technického ředitele. To je podle mě extrémně zásadní šáhnutí do té struktury toho týmu. Samozřejmě teď jakoby ta hierarchie se mění, ještě k tomu na první pohled mě to připomíná maticový systém Martina Wittmarsche, takže vlastně roky absolutního neúspěchu McLarenu, což doufám, že tak nebude, ale přestalo to být úplně čitelný ten tým, co je podle mě jediná pozitivní věc, kterou já na tom všem vidím, tak je opravdu aktivita, kterou vyvíjí Zak Brown, i když přesto přeze všechno na začátku to vypadalo, že to nebude ten správný šéf týmu v té době a šéf té skupiny, tak dneska musím říct, že je to podle mě člověk na správném místě a bohužel ty krátkodobý cíle v tom horizontu, přesně ty pětiletky, se teď nabourali, ale věřím tomu, že dlouhodobě to může fungovat, protože mají nejvíc sponzorů na tom autě. Marketingově ten tým funguje. Po té technické stránce bohužel v tuhle chvíli je to hodně slabý. To je nejdůležitější stránce. Ty narážíš na začátek éry, datující se k roku 2008, kdy do McLarenu nastoupil Martin Wittmarsche, který se pak neslavně proslavil tím, že implementoval příliš mnoho ředitelů. Jo, kam jako, to dotěhol? Kam, no, tak teď je... ale pozri ten, se. No, víme, že je v Aston Martinu, ano. Jo, o jeho úspěších a přínosu se můžeme pobavit příště sila, určitě. No. Ale prosím tě, Richarde, zajímá mě, překvapila tebe tahle překotná situace, tedy jestli je překotná u McLarenu, jak ji hodnotíš ty? Tak asi tak nějako nadviažem a určitě na to máme s Pepom velmi podobný pohled. Sympatické, ako sa ten tým začal asi po tom odchode Fernanda Alonza, keď toto obdobie budeme datovať. Před Fernandem Alonzem, Fernandu Alonzovi, že? Nabral naozaj takého čerstvého vzduchu sa nadýchol a vyzeralo to veľmi, veľmi fajn všetko. No, podľa mňa sa musíme pozerať trošku aj pár rokov dozadu, nie veľa. Mali sme tu veľkú zmenu pravidel rôznych rozpočtových strop, technické zmeny a tak ďalej, ktoré boli mierené na to, aby tým polom nejako zatriasli. Takže bohužiaľ máme tu niektorých, ktorí na to doplatili, ako je takisto McLaren a máme tu niektorých ostatných, ktorí v tom vykorčulovali možno trošku lepšie, ako je Aston Martin, sa zdá momentálne. Kvôli rozpočtovému stropu postupne prišli o veľa šikovných hlav a inžinierov, ktoré zase teraz naopak sa snažia získať naspäť, lebo im chýbajú. A prirodzene, keď vám z týmu odídu, ako Pepa povedal, dve hlavné takí lídri alebo takí tí ťahúni, tak musia sa vyprofilovať iní. Na tú samotnú štruktúru si netrúfam, nie som nejaký manažér obrovských korporácií, že by som si trúfol hodnotiť, či to je správne alebo nie, ale musíme im dať opäť čas na to, aby sa to celé vyprofilovalo, aby sa tam našli tí správni. Všímám si toho trendu tady, takové vyvážené zpravodajství směrem odsud cynický pragmatismus, který někteří vnímají jako negativum, až podsud schopnost vlévat fanouškům pozitivum a optimismus dožil. Je důvod,
pro to dávat nějakou optimistickou naději pro fanoušku McLarenu, anebo spíše ne z tvého úhlu pohledu? No, takže ako veľmi mám byť ostrý? Od 1 do 10? Nie, srandy bokom, pretože pri tak ikonické a tradičnej značke ako McLaren by sa takéto vtípky robiť nemali, lebo boli to. Tá fanúšikovská základňa je obrovská, hlavne ako sa konečne nadýchli toho úspechu a bolo to pekne vidieť v grafike. Jedno víťazstvo za 10 rokov. Aj to Daniel Ricciardo, ktorý mimochodom, ten tím, ktorý je chodiaci billboard, má 46 sponzorov, akurát neviem, či oni budú spokojní, keď sa nebude dariť, tak ten tím neváhal zaplatiť extra 18 miliónov Danielovi Ricciardovi, aby za nich nemuseli jazdiť. A takže v tomto smere sa urobili evidentne, neviem, či domyslené rozhodnutia, zoberme si traja dodávateľia pohonných jednotiek za 5 rokov, Honda, Renault, Mercedes, a dokonca ja si myslím, že jediná cesta pre McLaren je opäť sa spolčiť s Hondou od 2026. A myslím si, že je to taký snový nejaký scenár v tom celom. A to, čo sa ešte nespomenulo, je podľa mňa strašne, strašne dôležité dve veci. Zázemie, infraštruktúra, na ktorú sa čaká, konečne bude mať aj McLaren veterný tunel. Je to nepochopiteľné, že ho nemali, takže tam významným spôsobom strácali. A potom je tu fakt ten, že pomerne často, tuto s chalanmi na ľavom krídle, ľúbili sme si akože rypnúť do Renaultu, lomeno Alpine. A žiaľ, McLaren úplne kopíruje. Druhá zlyhaná, tá 5-ročnica, znovu začínajú úplne na začiatku. A majú tam chalana, ktorý sa volá Lando Norris, ktorý dostal najdlhší kontrakt. A som zvedavý, akú on bude mať v tomto celom trpezlivosť. Lebo určite to je riadne diskomfortná situácia aj pre ňo. Tak mne nezbývá nic iného fanouškům McLarenu doporučiť, než obaliť nervy čokoládou, doplniť zásoby trpělivosti a doufat. Tady Zak Brown ale slibuje už první lepší změny ještě v letošním roce. Bylo to něco, na čem se pracovalo od konce loňského roku v tom smyslu, že jsme nebyli spokojeni s tempem vývoje našeho vozu. Samozřejmě jsme řešili problémy spojené s jezdci, které se tak trochu dostaly na titulní stránky novin. Mezitím si myslím, že jsme se nevyvíjeli takovým tempem, jakým bychom potřebovali. Na konci roku jsme vyměnili šéfa týmu a první věc, kterou jsem s Andreou udělal, bylo, že jsem pomohl zjistit, proč se nevyvíjíme takovým tempem, jakým potřebujeme. Takže jsme přišli s restrukturalizací, modelem, který skutečně spojuje tři oddělení, která se dají dohromady, abyste postavili rychlý závodní vůz, tedy aerodynamiku, koncepci a inženýrství. Andrea je naštěstí sám velmi technický typ, takže máme technického šéfa. A tyto tři skupiny se spojí a budou tvrdě pracovat na tom, abychom měli rychlý závodní vůz. A myslím, že ještě letos budou mít nějaký vliv. Konstrukce vozu podle komisí se v historii Formule 1 málo kdy osvědčila. Co vás přesvědčilo, že způsob, jakým to bude fungovat, skutečně přinese kýžené ovoce? No, myslím si, že vozy se vyvíjejí na základě komisí. Nakonec je tu přeci jenom někdo, kdo rozhoduje, ale myslím, že všechny tyto závodní týmy mají různé role a různé tituly. Myslím, že všichni, no, ne všichni, někteří lidé to tak trochu rychle svalují na jednu osobu. Ale myslím, že je to tak, že nemůžete mít 800-900 lidí v závodním týmu a mít jediného člověka, který vyvíjí závodní auto. Takže si myslím, že struktura je správná v tom smyslu, že Andrea chce tak trochu uvolnit odborné znalosti v těchto třech různých odděleních, spojit je dohromady, spolupracovat. A Andrea se pak zaměří tam, kde to bude třeba. Máme za sebou dvě velké ceny, ve kterých poměrně přesvědčivě dominuje tým Red Bull a řada diváků a fanoušků už to má celkem zhotové, že to tak bude pokračovat i ve třetí velké ceně. Jenomže tam se odehrálo v podstatě jedno jediné nepřekvapení. A to je vítězství Maxe Verstappena v kvalifikaci. I tak nebylo až tak úplně přesvědčivě. Co se ale odehrávalo za ním, tak tam se skrývá řada velkých překvapení a my se těšíme, jak ona vyvrcholí a jak budou rozuzlena třetím závodem, velkou cenou Austrálie. Welcome to the sporting capital of the Southern Hemisphere in Melbourne. It's the Australian Grand Prix and it's lights out and away we go. This is a horror show for Carlos Sainz. Sergio Perez has a look around the outside to try to put the move on it, and he's done it. Charles Leclerc has driven absolutely beautifully. And B1. What a start to the season for Charles Leclerc in Australia. Yes, let's go, come on, yes.
Tak a pojďme se ještě vrátit zpátky ke dvěma příhodám, kterými jsou trest pro Estabana Ocona a penalizace pro Fernanda Alonza za to, že na startu nestáli dobře. Dva takové prohřešky v prvních dvou velkých cenách, tak to už se jeden začne ptát, co je špatně. Pořadatelé na to reagovali tím, že rozšířili startovací boxy o masivních 20 cm. Problém solved, nebo ne? Ale hlavně spíš, Pepo, a pak Richarde, ono to asi z pohledu perspektivy pilota Formule 1 není úplně jednoduché, ta startovací stání trefit, že? No co pak o to, ještě jakoby ta perspektiva jako taková, kde byste měli vlastně za úkol při tom, když najíždíte na ten start, jenom koukat, kam vlastně máte v úvozovkách zaparkovat, tak se to dá, protože vy nekoukáte konkrétně na to místo, ve kterém stojíte, ale vy si najdete ty referenční body například na té boxové zíce nebo na druhé straně někde nějaká cedule, čára. Podle toho se dokážete řídit, ale v zásadě ono to vypadá jako obrovská banalita, že v podstatě jenom přijedu, zaparkuju a koukám na ty červený světla až zasnou. Ale vesměs těch úkonů, který máte ve chvíli, kdy najíždíte na ten start, je jich tam spousta. A vlastně nějak tak podprahově až potom jako druhotnou věc řešíte to, kam se postavíte. Proto to berete relativně tak nějak automaticky, protože se koncentrujete na ten volant a na tu přípravu toho startu. No a průšvih je, že prostě jak nám ty monoposty pořád narůstají, tak za prvý je z nich čím dál tím hůř vidět. Ať už je to z důvodu vlastně všech těch ochranných prvků, té pasivní bezpečnosti, nebo toho, že v podstatě vyjma Mercedesu, trošku si do nich rýpnu, se ty pozice těch jezdců posouvají dozadějc a dozadějc. Takže vy vlastně fakticky vidíte pouze, když si děláte tu sedačku, jak vidíte pouze nápis pneumatiky na vršku. To znamená, že z té 18-palcové pneumatiky opravdu vidíte jenom proužek a dál a koukáte do dálky. Vlastně není tam vidět to, kam parkujete, nevidíte přední křídlo, vůbec nic takového. Takže musíte mít právě ty referenční body a samozřejmě i ta šířka 20 cm zní to jako málo, ale každý centimetr tam pomůže. Myslím si, že těch 20 cm by vyřešilo problém Fernanda Alonza, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že by mělo přijít nějaký lepší řešení. Podle mě jich dneska technologicky máme několik a mohli by se použít, ale vlastně nějak tak zůstáváme tak typicky Formule 1 oldschoolově ve všech těch ostatních systémech, krom té techniky, která je v tom monopostu jako takovým. No, za mě dvě věci, že paradox je, že se to stalo Alonsovi, který je nejzkušenější momentálně na startovém rozčí a zrovna v pretekoch, kdy startoval z prvej rady, takže hold, aj to sa môže stať a aj majster Tesar sa môže utnúť v takejto, ako si povedal, že banalite, ale pritom je to relatívne komplikovaný proces. Ja by som tomu asi len doplnil to, že v podstate na suchu vám toto nejakú veľkú výhodu nedá, alebo nie je to preto, že by Alonso tam chcel získať nejakú výhodu tým, že bude trošku mimo. Na vode je to možno trochu iné, kedy máte nagumované už v podstate tie dva pásy pod autom, tak chcete byť akoby offset alebo trošku mimo, aby sa vám pneumatika po tej mokrej po tom mokrom nagumovanom asfalte nešmíkala. V prípade sucha je úplne jedno, či ste o pár centimetrov vľavo alebo vpravo, takže fajn, že FIA išla v tomto trošku v ústretí. V podstate s tým, ako Formula 1 rastie, tak treba aj takéto veci k tomu prispôsobovať. Tak uvidíme, jestli se tyhle prohřešky budou opakovat. Pokud ne, tak si myslím, že je to téma, které mělo na nějakou dobu krátkou životnost. Ale téma, které je rozhodně aktuální a palčivé, tak je situace u Red Bullu mezi Sergiem Perezem a Maxem Verstappenem. Před 14 dny ještě oba dva bojovali o to, aby získali první místo v průběžném pořadí mistrovství světa. Sergio Perez rozhodně při chuti cítí nebo doufá, že má šanci, ale tu velice rychle zahodil, minimálně na nějakou dobu, protože ve včerejší kvalifikaci, respektive ve třetím tréninku měl problémy a pak na samotném začátku prvního kvalifikačního segmentu se stalo tohle. Sergio Perez vypadl. Trápení Sergia Pereze, které má širší souvislosti a jak to podle tebe ovlivní další jeho výkony? Může se toto považovat za nějaký ze zlomových momentů letošního souboje mezi ním a Verstappenem? Ja chápem ten narratív, ktorý vznikol, keďže Red Bull je dominantný a všetci chceme vidieť viac súbojov a nielen Verstappena neustále vyhrávať. Takže média samozrejme prišli podsúvať, áno, a Perez, keby to zahral na Rosberga, to je jeho jediná šanca interne v rámci týmu. Áno, ale najprv treba mať výsledky a tie výsledky treba opakovať. A ja musím povedať, že
so všetkým rešpektom k Checovi Pérezovi, ako už som videl tie titulky, že král ulic, mestských okruhov, 5 víťazstiev, z toho 4 na mestských. Ak sa pozriete na históriu všetkých tých jeho víťazstiev, tak vždy tam mal nejaký líder pruser. Buď v Baku vypadol Verstappen, pneumatika, Hamilton zabudol brzdiť, v Monaku Ferrari, a tak ďalej, a tak ďalej. Ku každej veľkej cene tam môžete krásne pripísať, že hopla, ale to mal vyhrať niekto iný. Takže všetka česť, ale zase držme sa faktov. No a je jasné, že jediná šanca pre Pereza, ako sa udržať v hre, je byť tam stále, lebo ak stratíte dôležité body, tak sa vám to rozplynie. No a k tomu prišli podľa mňa evidentne technické problémy, ktoré riešia všetci a rieši aj Red Bull. Koniec koncov v Saudskej Arabii v kvalifikácii vypadol Verstappen kvôli tomu. Takže v Red Bulle niečo riešia, takéto tajomno, ktoré do toho Perez chce stiahnuť, že nebudem špecifikovať, čo je technické, lebo zase asi sa zhodneme, že Čeko nie je taký drevák, aby 6-krát urobil, prebrzdil v tréningu a podobne. Čiže evidentne tam niečo nie je dostatočne vyladené, čo Čekovi neladí. A skončilo to nehodou, ale extrémne zbytočnou. Pri prvom meranom kole takéto chyby nesmú stávať. Holt, stalo sa, Perez bude štartovať dnes boxov. Veľká naháňačka celým polom na okruhu, na ktorom sa pomerne ťažko predbieha. Takže môže sa teraz ukázať a v tej takej tej priamej konfrontácii s Verstappenovým výkonom v Saudskej Arábii, že kam to dokáže on vytiahnuť. Pro novináře před velkou cenou bývá typické, že se samozřejmě snaží navodit atmosféru a jedním z témat, které proto využili, tak je bitva mezi Maxem Verstappenem a Sergiem Perezem o titul mistra světa. Ale objektivně je to možná liché očekávání. Nebo to vidíš jinak? Liché. Nepravdivé. Možná ano. Příliš optimistické. Takto, asi sa zhodneme na tom, že Red Bull je momentálne o niekoľko krokov pred ostatnými v tom vývoji a technickom. Tú jazdeckú zostavu majú veľmi silnú, takže už to tu zaznelo. Oni sa môžu tak nejako vyradiť a vyšachovať asi navzájom, alebo to môžu byť pravdepodobne len nejaké technické problémy a spoľahlivosť, ktorá to môže, akoby teraz to tak vyzerá nejako nejako zhoršiť alebo prerušiť. Takže či tam je ten súboj, no Max Verstappen je v tom týme, takisto to už zaznelo. Je tam na to, aby vyhrával preteky a Sergio Perez je na to, aby tomu robil nejaký veľmi silný backup. Zdá sa, že je oproti všetkým ostatným, zatiaľ popri Maxovi Verstappenovi, ktorí boli naozaj najsilnejší a dokáže nie len jazdeckým umením akoby vzdorovať alebo niekedy vystrčiť tie rožky, ale takisto aj psychicky sa zdá, že je dostatočne odolný na to, takže takže za mňa takto. No, na druhú stranu, keď si pozriete, ono sa nedá aj v roli tímovej dvojky, nedá sa byť nastavený mentálne na to, že ja budem vždy iba druhý. Vy, aby ste podali 100% výkon, tak aj tak sa dáte do toho auta s tým a dávate si prilbu pred pretekmi na hlavu s tým, že robíte maximum preto, aby ste vyhrali. Akurát potom stratégie, niektoré setupy, vývojové veci, to proste vyjdú z toho to, že vy skončíte pravdepodobne druhý a nie prvý. Bude ťažké vzdorovať, aby Checo Pérez vzdoroval Verstappenovi. Diplomaticky řečeno. Děkuji moc za tuhle košatou odpověď. Pepo, tebe se na vztah, nebo na, dejme tomu, porovnání sil mezi Sergiem Pérezem a Maxem Verstappenem ptát nebudu, protože ty už to hodně povyprávěl. Kdybyste to chtěli slyšet a neslyšeli, máte smůlu, máte sledovat tréninky také, které vysíláme živě samozřejmě na programech Sport 1, Sport 2. Ale co mě zajímá je, jestli můžeme říci, že Red Bull v prvních dvou velkých cenách hodně suverénní technicky. Samozřejmě s výjimkou těch technických potíží, do kterých se Verstappen dostal. Ale tady v Austrálii, jako kdyby si nebyl jistý ani co do stability auta, rychlosti, konec konců ta převaha není tak velká, jako v prvních dvou velkých cenách. Tvoje předzvěst toho, jestli na Red Bull v dalších závodech třeba dolehne výrazně užší vývojový potenciál, který oni mají s ohledem na pravidlo vývojových bonusů a handicapu, a tím pádem, že se my nezávislí fanoušci Formule 1 můžeme těšit na to, že se nějaká ta konkurence dotáhne na Red Bull? No, já jsem o tom relativně i přesvědčený, protože ono to
vlastně jakoby z pohledu i nějakého historického, když se na to podíváme, k tomu nějakým způsobem inklinuje, protože každá změna pravidel přivodí tu situaci toho, že ten první rok prostě někdo to trefí, někdo ne a uskočí. Ale potom postupem času vlastně celý to startovní pole se nějakým způsobem přibližuje. Dřív jsme to měli sice rozdělení na dva světy, dneska už tomu ani skoro tak není a je vidět, že opravdu i ten střed pole, už ty týmy tam začínají okusovat dokonce ty lídry. Takže to je podle mě dobrá známka toho, že ty pravidla jsou správně nastavený a přesně to pravidlo těch handicapů se bude nějakým jakoby časovým horizontu projevovat. A konkrétně si myslím, že handicapy plus vlastně ta, dejme tomu, penalizace, pokuta z toho minulého roku, věřím tomu, že na ten Red Bull dolehne. A oni podle mě sami moc dobře to vědí, protože když posloucháme už vyjádření Christiana Hornera jakožto šéfa týmu, tak on přesně jde a říká, počkejte, oni se na nás dotáhnou. A teď myšleno Ferrari a Mercedes. Ta šance je velká, kdyby teda Ferrari trošku to ještě zoptimalizovalo líp, ale je vidět, že Mercedes najednou v Austrálii vytáhne nějakýho žolíka a prásk jsou velmi blízko a v tom závodě budou mít slušný tempo. Do toho tam mají dvě auta oproti právě jednomu, kdy tam je prostě Max osamocen na základě chyby, kterou Checo Pérez udělal. Takže sám Red Bull se dostává pod tlak, může to být možná i trošku historicky, když se kouknem, jim se nikdy nedařilo v Austrálii. Pouze jednou jedinkrát tam Sebastian Vettel vyhrál historicky, jinak prostě ta Austrálie pro Red Bull trošku začarovaná, takže možná ta jejich výkonnost je trošku utlumená právě tímhletím historickým faktem, ale já mám pocit, že od nevím, jestli úplně konkretizovat, že od poloviny sezóny, ale podle mě ve chvíli, kdy přijde ta evropská část, začne Imola, Baku, tak Baku, dejme tomu, a pak třeba ta Barcelona, tak to jsou místa, kde opravdu ty týmy začnou chrlit ty upgradey. Teď se jede s autama, který přijeli do Bahrajnu, sem tam křídílko, tohle, tamhle, ale jsou to mikro úpravy a ve chvíli, kdy začnou dělat ty velké úpravy, tak Red Bull může dojít. Pepa zmínil Mercedes. Není nikdo, kdo by očekával takovýhle výsledek. Mercedes na druhém a třetím místě. Ani oni. Ani, a ty také ne určitě. To bolo na tom veľmi zaujímavé, že zrazu skončila kvalifikácia George Russell, že no ale ja som chcel získať pole position, Lewis Hamilton cieľom je preteky vyhrať. A on že hopla! Ešte pred dvomi týždňami ste rozprávali, že strácame sekundu a pol. Samozrejme, kvalifikácia a preteky môže byť odlišný príbeh. A čo nechceme, pretože v závere včerajšej kvalifikácie, presne si pamätám, minútu a pol pred koncom, sme mali šiestich pilotov 150 tisícin. Jasne, ten čas na kolo je kratší. Ferrari to zle zmanažovalo, to treba takisto povedať, že podľa mňa sú oveľa nižšie, ako by mali byť v tom celkovom poradí. Na vrchu je komfortne Verstappen, ale zrazu, presne ako chalani hovorili, Mercedes to trafil včera. Chladnejšie podmienky, zapli pneumatiky, dnes má byť oveľa teplejšie. Mm-hmm. Takže dnes to môže byť opäť nejaký iný príbeh. Ale to dôležité, aby sme sa nepozerali len krátko zrako teraz na najbližšie 2 hodiny, ktoré dúfajme, že budú vzrušujúce. Čaká nás mesačná prestávka. Neviem, či si to uvedomujete. A továrne idú naplno. Idú naplno, naplno, naplno. Príde Baku, príde európska časť, príde Imola. A to bude ten kľúčový bod zlomu, ktorý nám povie, ako na tom reálne sme. A s těmito závody přijdou naše další přenosy a v nich studia Formule 1, ve kterých to všechno rozebereme. Stejně tak, jako kdybychom ve velkém mohli rozebrat to, jak dopadla kvalifikace. Ale myslím si, že proto využijeme samotnou velkou cenu Austrálie, která je třetím závodem. Ale ještě předtím se pojďte trošku blíže seznámit s novým australským hrdinou, kterým je Oscar Piastri. Melbourne je velmi, velmi zajímavé místo. Parádní budovy. Je to také velmi multikulturní město. Bude to velmi zajímavý zážitek. Bude to vlastně můj první závod po motokárách v Austrálii. Bude to docela fajn a je to pro mě doslova domácí závod. Bydlím 15 minut od Albert Parku. Je to pro mě trochu zvláštní, když vidím jen normální veřejné silnice a podél samé zdi a jako závodní dráha je to dost neskutečné. Už jsem závodil před zraky částí své rodiny, ale rozhodně ne před celou Austrálií. Byl jsem tu v roce 2022 jako rezervní jezdec a už tak to bylo dost šílené.
Diplomatická odpověď je, že tady získané body mají stejnou hodnotu jako všude jinde. Ale samozřejmě chcete v domácím závodě dopadnout dobře. Pokusím se o dobrý výsledek, bude to pěkně divoké. Rok si nezávodil, jak dlouho si myslíš, že ti bude trvat, než si plně zvykneš na prvek závodění kolo na kolo ve Formuli 1? Myslím, že Bahrajn mě, řekněme, příjemně překvapil. Nemyslím si, že jsem se dostal do ideálního závodního tempa, ale cítím, že jsem na tom dobře, pokud jde o závodní vyzrálost, pokud se to tak dá říci. Ale jsem si jistý, že je tu ještě nějaká rezerva. A co Lando? Samozřejmě nikdo, kdo je v tomto sportu o něco déle než ty. Jak spolu spolupracujete a jak se to projevuje o závodním víkendu? Myslím, že spolupracujeme opravdu dobře. Myslím, že od začátku pracujeme velmi podobným stylem. Pomáháme týmu snažit se posunout vpřed, což je, myslím, vždycky dobré. Teď, když víme, kde zrychlit, musíme jen odvést intenzivnější práci a ujistit se, že to splníme. Jak moc se těšíš na domácí závod v Melbourne? Jsem nadšený, pro mě je to opravdu domácí závod. Vyrostl jsem necelých 10 nebo 15 minut od trati, takže se těším. Bude to úžasné. Když jsem tu byl v loni, byť jako rezervní jezdec, přivítání bylo dost šílené, takže se těším. Bude to můj první závod v Austrálii od doby, když jsem opustil motokáry, takže se na to těším také. Už ti tým ukázal svůj ospis, už víš, jak moc budeš vytížený, je na vás vyvíjen i nějaký další tlak? Určitě to byl a je nabitý týden a na jeho konci budu dost unavený. Myslím, že to bude hodně náročné, ale je to čest mít domácí závod. Myslím, že raději budu mít nabitý týden v domácím závodě, než nemít domácí závod vůbec. A co okruh? Máš nějaké oblíbené úseky, na které se těšíš? Myslím, že je to opravdu skvělá trať. Změny, které udělali, aby trať byla trochu rychlejší, jsou dobré. Už jen to, že se jedná o veřejné silnice, po kterých jsem jezdil celý život, bude docela vzrušující zažít v samotném závodě. Australané vědí, jak si užít sport. V Albert Parku vytváří neuvěřitelnou atmosféru. A myslíš, že si to dokážeš užít i ty? Těším se na to. Budu se snažit si to co nejvíce užít. Ale samozřejmě jsem tu, abych se pokusil dosáhnout co nejlepšího výsledku. Takže se na to budu snažit plně soustředit.